Tohle je Prostor X a mým hostem je ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní ministryně, cítíte se být v nějakém dlouhodobějším sporu, možná boji s médii, s novináři? Ne, vůbec ne. Vůbec ne. Proč se ptáte? Tak zajímá mě to v souvislosti s tím, že třeba vyjádření, vaše pojmenování, Venezuela, takové to přirovnání, to trochu zlidovělo. Teď jste docela schytala ostrou kritiku ze strany některých komentátorů, novinářů, opozice. Za to, když jste mluvila o té plytké diskuzi nad tím, kde vezmete na ten příspěvek důchodcům. Vy jste řekla, že vás ta diskuze nebaví, že je plytká a hloupá. Tak jestli třeba v souvislosti s tímhle vy to vnímáte nějak jakoby negativně? No já se chtěla, tak celá ta situace s tím výrokem, to byla moje chyba do té míry, že jsem prostě použila strašně dlouhý citát, který se krásně dá pak seškrtávat a dá se citovat jenom něco podle toho, jak se to komu hodí a to bych asi neměla takovou chybu po dvou letech politice udělat. Ale já jsem neříkala, že otázka, jak na to vezmeme, je plytka. Já jsem jenom prostě říkala, že bychom tady měli mít nějakou vlastně diskuzi o tom, jaký chceme stát, jaká je filozofie státu, jaká je vize státu a na tom pak všechno postavit. A místo toho máme nízké důchody, které stojí spoustu peněz a každý rok se kvůli tomu musí navyšovat nad zákonnou valorizaci. A pak přijde vždycky ta otázka, kde na to vezmeme. A já bych raději řešila ten systém, důchodovou reformu, a vlastně pak si odpustila každoročně ty jednoduché účetní operace. To budu rozumět. Nicméně ta slova, že vás tahle ta diskuze, o které teď mluvíme, nebaví, a že je plytká a hloupá, ta tam zazněla. A přece jako bylo to dlouhé a tak prostě fungují média. To, co zaujme, protože si myslím, přesně tak, protože to jsem řekla, tu první část jsem řekla a taky jsem řekla, že bych spíš chtěla diskuzi o tom, jak je možné, že lidi, kteří celý život pracují, poctivě pracují a odvádějí, tak mají důchod, ze kterého se nedá vyžít. Můžeme si hned říct ty čísla a pevně doufám, že se shodneme na tom, že to jsou peníze, za které se nedá vyžít. A jestli to nevede k tomu, že lidé, kteří prostě dělali všechno správně, tak mají teď prostě jako ve stáří, v té nejtěžší životní fázi, tak živoří. Jestli bychom se neměli vlastně zamyslet nad tím, co to dělá s důvěrou v demokracii, právní stát, sociální systém. K tomuhle všemu se dostaneme. Trošku se vrátím zpátky. Říkáte tedy, vnímáte to jako svou chybu? To, co jste tam pronesla, ono toho bylo trochu víc. Marie Bastová v pátek vám citovala ta slova o vtipu, který jste tam řekla v souvislosti s tím, že co se nedá lidem, to se rozkrade. Takže to jsou takové výroky, které pak jsou možná vytržené z kontextu, nicméně média tak fungují. Čili vnímám jako chybu, že jsem řekla strašně dlouhý citát, ze kterého si každý vybral to svoje. A poučíte se z ní. Už budu říkat jenom krátké, jednoduché věty. Ale není chyba bavit se o tom, kde na to vezmeme? No jasně, ta je strašně důležitá. Ale my jsme se dostali po 30 letech demokracie k tomu, že jakákoliv debata o koncepční změně skončí tím, že nemáme peníze. My nemáme peníze na vzdělávání, zdravotnictví, nemáme peníze na důchody, nemáme peníze na dálnice, nemáme peníze na ochranu životního prostředí. A já si myslím, že asi tím pádem je něco špatně a já bych chtěla právě mít tu debatu. Já jsem ministryně práce a sociálních věcí, takže mi teď v tuto chvíli zajímá zejména ten sociál, kam se podívám, chybí peníze a chtěla bych tu debatu, jestli má stát zaručit nějaký základní standard a pokud se na tom shodneme, tak pojďme na to hledat peníze. Takže jestli to chápu správně, tak ta diskuze je víc o tom, je tu nějaký základní standard, řekněme, důchodci by měli dostat víc peněz, minimální mzda například by měla být vyšší, některé dávky by mohly být vyšší, říkám to takhle správně? Spíš ještě trošku, vím, že to je nezajímavé, ale ještě víc do hloubky. Lidi, kteří pracují poctivě, tak by z toho měli vyžít a pojďme si říct, co to je v částkách. A lidé, kteří celý život pracovali, teď je to 35 let, musíte mít odpracováno, tak by měli mít důstojný důchod. No ale pak tedy opravdu je ta druhá strana, kde budou ty příjmy, kde se na to vezme, protože těch 5 000 vánočního takového toho příspěvku pro důchodce, to je 15 miliard, jestli se nepletu, dohromady se zrušením superhrubé mzdy, které taky chcete, to je nějakých 100 miliard, řekněme, tak to je přece výdej, který už asi nejde jen tak říct, to se vejde do toho 500 miliardového rozpočtu, to je něco, co by asi mělo fungovat dlouhodoběji a měla by tu tedy přijít nějaká odpověď. Kde na to vezmete? A to je přesně to, co jsem se snažila říct. Když to řeknu v té jednoduché větě, protože jsem se z toho poučila, tak nemůžeme mít pravicové příjmy, ale levicové výdaje.
Takže buď ale budem... tohle to už tu znělo. Tohle, tahle ta věta, která je krátká a úderná, pravda, ale to už jste přece říkala. To mm-hmm. není nové. Mm-hmm. A furt se to vlastně opakuje jako evergreen. My buď budeme mít spravedlivé důchody, a teď už je to skoro fráze, spravedlivé důstojné důchody, a tím pádem to bude drahé. A musíme se podívat i na přímou stránku státního rozpočtu. Mm. A pak je to spoustu dalších věcí, dalších sociálních dávek, na kterých se shodneme. A nebo budou, a pojďme o tom diskutovat koncepčně, nebo budou důchody nízké a tím pádem budou i nízké příjmy státního rozpočtu, to znamená zdanění. Hmm. Ale nelze mít oboje. Jak by vypadaly podle vás levicové příjmy? Já si myslím, že bychom se měli, co se týká daní, tak přiblížit asi Německo nebo Rakousku. To je mnohem vyšší daňová kvóta, než máme v tuto chvíli. Tuším, že teď musím odečíst, když zrušíme superhrubou mzdu, tak nám daňová kvota poklesne o 2% body a k tomu se říká, že nám chybí zhruba 5%. Takže potřebujeme zvýšit daně o 5% příjmové. A pokud nechceme mít deficitní rozpočet, tak je potřeba si říct, že nemůžeme mít pravicové příjmy a levicové výdaje. A je asi otázka, co budete danit. Jestli budete danit, mluví se o sektorové dani, mluví se o zdanění například bank, mluví se o progresivní dani. Co z tohohle by pro vás bylo to nejlepší, co byste vy sama preferovala? Názor odborníků a sociální demokracie se s tím stotožňuje je, že my máme velmi nízké zdanění kapitálu, jsou zejména velké firmy. To je ten takzvaný odliv zisku, odliv dividend a také majetku, velmi nízké. Zároveň máme velmi vysoké zdanění práce. To je proto, nebo to je ten důvod, proč jsme podpořili zrušení superhrubé mzdy. Jo, to znamená, že a pak máme velmi vysoké spotřební daně, si myslím. To znamená, v podstatě většinu rozpočtu, no se mluví o 80%, táhnou zaměstnanci. Takže podle vás by bylo na místě třeba snížit DPH, snížit některé příjmové daně a naopak zvýšit daně zdanění kapitálu, chápu to správně, firem, podle například, majetku? Například progrese u daně z příjmu právnických osob, podívat se na ty další sektorové daně. Konec konců, když jsem se stala před dvěma lety ministryní, tak jsem začala mluvit o digitální dani. Tenkrát to znělo jako sci-fi a dneska už ji zavádíme. To je taky sektorová daň v podstatě. My dlouhodobě říkáme, potřebujeme bankovní daň, protože banky mají u nás extrémně vysoké zisky. Já už si teď nepamatuju, protože jsme o tom dlouho nemluvili, kolik to bylo, ale tuším, že minulý rok to bylo 90 miliard čistých zisků. To znamená, pojďme se podívat, ale koncepčně, ne salamovou metodou. To taky nic neřeší prostě. Jaký chceme mít stát a jaké by tomu mělo být odpovídající zdanění? Není tohle zdanění úspěchu? Zdanění toho, že se prostě někomu daří, vy zmiňujete, že mají zisky, oni ty zisky asi mají z něčeho. Není to prostě i těch dalších firm. Velké firmy vydělávají nepochybně hodně peněz, mají velké tržby, ale taky to je na základě toho, že třeba lidé ty služby využívají, čili není to zdanění úspěchu. To je klasický argument pravice. To znamená, kdybych ho ještě dovedla ten argument ad absurdum, tak by to znamenalo, že ve Skandinávii, ve Francii, v Německu, v Rakousku jsou trestáni úspěšní lidé nebo úspěšné firmy. Levicový pohled na věc je, že čím jste silnější a větší, tím máte pomáhat více. Má tohle všechno, co říkáte, má to ta levicová myšlenka, má šanci na úspěch, bude mít podporu lidí podle vás? No to je několik set let dlouhodobý spor. To je boj pravice a levice. Já si myslím, že úpadek levice, který nepozorujeme jenom v České republice, ale vůbec v Evropě, je právě spojen s tím, že levice přestala bojovat za ty materiální témata, za to o tom, kolika násobně člověk, který je úspěšný, má vydělávat více než ten méně úspěšný. A přesunuli jsme se k tím kulturním tématům. Takže to si myslím, že to je ten základní spor a levice bude úspěšná v České republice a všude v Evropě, pokud se podle mého přesvědčení vrátí opět k té podstatě. To znamená člověk, který pracuje a dělá všechno správně takzvaně, tak má přesto nárok
na důstojný život. A děje se tohleto? Dělá to ČSSD? Nebere vám tohleto téma tak trochu třeba Andrej Babiš nebo ministryně Schillerová? Ostatně ministryně Schillerová říkala, že to byl vlastně jejich nápad s Andrejem Babišem, ten 5000 nebo ještě dříve 6000, chvíli 4000 příspěvek důchodcům. Já se to pamatuju trochu jinak, ale ono to není podstatné. Já tomu rozumím, každý si to pamatuje jinak, jenže oni to prodají, oni to říkají a pak si to je otázka, jak si to budou pamatovat voliči, až budou zejména příští rok ke sněmovním volbám. Pojďte se, já se pamatuju, když pan premiér v Blesku řekl, že chce 900 průměrnou valorizaci. Já jsem řekla, to bychom dali v průměru důchodcům 60 korun, to teda není žádná sláva. Pak jsme s panem předsedou Hamáčkem napsali na začátku srpna ten komentář do Práva, kde jsme říkali, chceme více pro seniory a seniorky, buď jednorázová částka, anebo každý měsíc pevná částka 400 až 500 korun. Ale ono to vlastně, jako podívejte se, to je vlastně i tady tahle diskuze, kdo s tím byl první. Neunavuje. To je taky plitká a únavná diskuze, protože to je v podstatě jedno. Není to jedno z hlediska volebního výsledku, ale jako život lidí se v České republice tímhle nezlepší. No tak když pak nebudete v příští vládě nebo možná v příští sněmovně, tak možná to ti lidé aspoň podle toho, co chcete prosadit, možná to prostě pocítí. Tak jako možná, že to je důležité v tomhle směru. To je pravda. Cílem každé politické strany jsou dvě věci. Zlepšovat život lidí, ale také uspět ve volbách. A bylo by optimální, kdyby tyhle dvě věci šly ruku v roce. Ještě se vrátím trošku k tomu, co chcete prosadit. To je to zrušení superhrubé mzdy. Je vám trochu vyčítáno, že to pomůže hodně spíš těm bohatším v úvozovkách nebo trochu bohatším, nicméně těm nejchudším tolik ne a že těm by pomohlo víc snížení odvodu sociální, zdravotní, že by to pocítili víc než právě tuhletu superhrubou mzdu. Není to pravda? Je to do určité míry pravda a já jsem také chtěla tu komplexnější debatu nad takzvanou daňovou reformou, podívat se na to i z pohledu toho zdravotního a sociálního pojištění. Chtěli jsme to propojit i s důchodovou reformou, nicméně pro takto komplexní operaci náš koaliční partner neviděl prostor. Takže zase jsme u toho, že se dělají jednoduché kroky, které jsou pro lidi, kteří jsou asi unaveni politikou nebo mají do svých starostí, které jsou srozumitelné. A jsou jednoduše marketovatelné, řekněme, a heslovatelné, tak jednoduše a úderně. No ale pak to možná nefunguje tak, by to mělo fungovat, nebo ne? Není teď čas bavit se skutečně třeba o těch odvodech? Myslím, že to tím nekončí, ale když jdeme těmi postupnými kroky, těmi jednoduchými operacemi, tak není nikde řečeno, že na to nebudeme navazovat. Takže uvidíme. Vy jste zmínila ten úpadek levice. Cítíte, že teď v Česku je, říkáte, je to všude v Evropě, ale zejména v Česku možná, když bavíme se o Česku, je tu levice v úpadku, který je dlouhodobější a možná fatální, když se bavíme o těch volbách. Já myslím, že podle volebních výsledků naprosto. Já jsem dokonce přesvědčená, neříkám to proto, že jsem sociální demokratka, ale třeba ta minulá Sobotková vláda, my jsme v podstatě to, co jsme slíbili, to jsme udělali. Výsledkem je, že jsme měli nejhorší volební výsledek všech dob. Pokud se podíváme na tu druhou tradiční levicovou sílu, tak komunisté, ty jsou na tom úplně stejně špatně, jako sociální demokraté. A jak jsem už zmínila, je to všude v Evropě velmi podobné. Možná tam mají o 5 do 10% více německá sociální demokracie. Rakouská je na tom trošku lépe, podle těch posledních výsledků, ale ty dřívější doby to prostě nejsou přes těch 30%, takže asi jsme oběti svých úspěchů historických. Úspěchů? Máte pocit, že se vám to daří obrátit teď ten trend, možná v souvislosti s tím, co chcete prosazovat? Ne, a když mluvím historických úspěchů, tak mám na mysli... Já myslím ty výsledky voleb. K těm úspěchům se ještě dostaneme za chvilku. Máte pocit, že se vám daří ten trend úpadku levice, že se vám ho třeba daří, že se vám daří přesvědčit lidi, že vám jde o tu práci a o jejich život a podobně a že nechcete bojovat kulturní války, jak vám někdo nepochybně bude podsouvat a vás za to kritizovat možná. Já vás asi zklamu, ale postavit znovu na nohy politickou stranu, tradiční politickou stranu, není věc měsíců, ani několika málo let. To je dlouhodobý proces. Vlastně začínáte stavět od píky
A myslím si, že postupně, tak jak vnímám dění v sociální demokracii, tak se nám to daří. Ale není to tak, že očekáváme, že příští rok budeme mít ve volbách zase ty 30% výsledky. Hmm. Důchody nespravedlivé a podobně. Říkáte, že to chcete vyrovnat. Na druhou stranu ČSSD je přece ve vládě už poměrně dlouho. A ne jenom v té poslední, říkala jste Sobotkava, předtím tu byla vláda Miloše Zemana a tak dále. Neměli jste s tím něco udělat už prostě dávno? Přece tady byl velký prostor na to najít nějakou shodu na reformě. Tak já si myslím zaprvé, že důchodová reforma je potřebná a my jsme jediná politická strana, která je zastoupená ve sněmovně v tuto chvíli, která má hotový koncept. Dokonce i v paragrafovaném znění. Druhá věc je, že mám pocit, čím déle jsem ministryní, tak tím více mám pocit, že důchodová reforma je takový, nevím, sněžný muž, o kterém každý mluví, ale nikdo ho neviděl. No to ano, nikdo ho neviděl, to je pravda. Všichni říkají, že potřeba důchodová reforma, ale, a tam si myslím, že mají média i velký podíl na tom, ale nikdo se těch dalších 9 stran ve sněmovně nezeptá, tak jakou máte představu vy. Dokonce jsem na jaře, než přišla koronakrize, protože teď ta důchodová reforma se dlouho neřešila, tak když se nějaký novinář ptal, tuším, že paní poslankyně Pekarové Adamové, jak by teda ty důchody vyřešila, tak doporučila seniorům a seniorkám investovat do zlata. Tak to mě strašně pobavilo, ta představa, že lidi přijdou večer z šichty práce a začnou prostě sledovat, jak se vyvíjí ceny zlata. I když teď jdou nahoru, to je pravda. Investovat se dá nepochybně do různých věcí, pokud chcete být za opatření, řekněme já nebo vy, na důchod. Nicméně přece pravicová vláda udělala důchodovou reformu a ta Sobotkova vláda, o které říkáte, že byla úspěšná, tak ta ji pak zrušila. Čili nějaký pokus tu byl a pravice něco udělala. No, pravicová vláda zavedla druhý pilíř, což znamená, že pro ty úspěšné, že vyvedla vlastně ty vysoké nebo ty důchody těch úspěšných z toho průběžného důchodového systému, což znamená, že by pak ten průběžný pilíř byl v řádu několika let v deficitu. To je jeden aspekt, to jsme nemohli dopustit. Nemůžete to, co se daří, z toho systému vyvést a pak říct, no vidíte, ten zbytek nefunguje, my jsme to říkali. Druhá věc je, když sledujeme situaci na Slovensku, kde ten druhý pilíř stále mají, a není to moje přesvědčení, tak ty takzvané... Dneska jsou prostě záporné výnosy nová realita. Neznamená to, že když necháte vydělávat peníze, že sami o sobě vydělávají. A díky tomu, často když to převedeme do normálního života, když se podíváte na svoji spořící knížku, tak vidíte, že sotva ty výnosy pokryjí inflaci. A myslím si, že lidé, kteří mají jít do důchodu nebo jsou těsně před důchodem a takto své peníze investovali, tak z toho musí být na prášky. V jiném měřítku jsme to viděli během té minulé hospodářské krize 2008-2009 v Americe a podobně, kdy lidé přišli prostě o celoživotní úspory nebo o velkou část celoživotních úspor. To znamená, že to není řešení a my jsme velmi rádi, že jsme ten druhý pilíř zrušili. Na druhou stranu to bylo aspoň něco. Řada ekonomů a podobně říkají, nebylo to ideální, ale bylo to aspoň něco a kdyby se to lépe propagovalo, ten druhý pilíř a podobně zapojilo se tam víc lidí, mohlo to být lepší. Není to lepší, než říct, co říkáte vy teď, že do voleb nestihnete nic? Pojďte se, politika sociální se má dělat pro většinu obyvatel, ne pro 5% nejbohatších, nebo ne pro 10% nejbohatších. A zlikvidovat důchody většině obyvatel není aspoň něco. Jo, to prostě mě vlasy stávají hrůzou na hlavě. To není aspoň něco. To je prostě jako destrukce toho systému. Nicméně, tomu Margaret, stejně... já se k tomu nedostanu. Margaret Thatcherová vlastně, to byla geniální tah. Nabořím ten systém, on pak skolabuje a já řeknu, no vidíte, my jsme říkali, že to nebude fungovat. Tak tohle byl pokus pravice. My říkáme, pojďme na tu důchodovou reformu jinudy. Jo. Náš koncept, a nebudu teď vykládat první a nultý pilíř a tak dále, protože je to nuda a potřeba bych aspoň 10 minut, abych to vysvětla. Ale v podstatě říkáme, pokud lidem nechceme snižovat důchody razantně, my jsme to propočítali, co by to znamenalo, protože budeme mít více seniorů v příštích desítkách let, pokud nechceme zvyšovat věk odchodu do důchodu, tak pojďme tou třetí jedinou možnou cestou a to je, pojďme najít dodatečné zdroje, tak aby jsme ten průběžný důchodový systém mohli podpořit dalším pilířem. Ale to se bavíme o daních. Ano. Mimo jiné. Ano. Ale asi vás překvapím, až na několik málo let se důchody vždycky dofinancovávaly a všude dofinancovávají z daní. Já tomu rozumím, ale je zvýšení daní reforma důchodová? Je to
rozumíte mi, odpovídá to té definici. Já vím, že vy nemáte to slovo reforma ráda v souvislosti s důchody. Nicméně bavíme se o nějaké změně systému, toho, jak prostě funguje a je zvýšení daní to, co by to mělo být? Reforma je změna k lepšímu a v kontextu důchodů zajištění udržitelnosti toho systému. Pokud se v českém kontextu, a proto jsem se tomu slovu reforma dlouho bránila, pak jsem řekla, OK, tak my ho prostě přerámujeme, dáme mu nový význam. Reforma znamená podle mě, podle levice, pojďme ten systém udělat srozumitelný, spravedlivý a udržitelný. Reforma důchodová z pohledu pravice je, pojďme snížit důchody, aby jsme na ně nemuseli dávat tolik peněz z veřejného rozpočtu. Nicméně do konce volebního období stejně ani ta vaše představa asi neprojde. Je to tak? To se neví. dá se to možná tipnout. Pokud ostatní politické strany nebudou chtít důchodovou reformu, tak sociální demokracie se 14 hlasy důchodovou reformu, když potřebuje 101, neprosadí. To je pravda. Jste vládní strana a vy jste ministryně práce a sociálních věcí a je to váš úkol, řekněme. Je to můj úkol, ale jsme zároveň menšinová strana a pokud náš koaliční partner a další politická strana nebudou chtít, tak to skutečně neprosadíme. Ale vtip je v tom, že tak, jak jsem sledovala ty debaty odborníků, tak nikdo z těch lidí, kteří jsou zastoupeni v té komisi pro spravedlivé důchody, tak neřekl, že ten koncept je špatně. Dokonce OECD, a ta oficiální zpráva bude představena někdy v průběhu října, uvidíme, tak řekl, že to je správný směr, potřebujeme dodatečné zdroje. Samozřejmě jsou tam i drobné parametry, které by chtěli změnit, ne ve všem se shodneme, ale ten směr je správný. Většina zemí v Evropě říká, nebo má ten poměr důchodu, který je financován z obecných daní, mnohem vyšší než my. My příliš v podstatě závisíme na sociálním pojištění. Ale to se pořád vracíme tak trochu k těm daním, které prostě se asi z vašeho pohledu musí zvýšit v souvislosti vlastně se všemi výdaji de facto rozpočtu, včetně důchodu. Je to jednoduchá trojčlenka. Budeme mít víc seniorů, asi jsme všichni zajedno, že důchody nejsou vysoké, takže asi budou muset ještě růst. Kde vzít ty chybějící peníze? No, bude víc lidí, kteří budou chtít mít vyšší důchody, budou taky představovat vysoké procento voličů, všech voličů. A kde ty peníze vzít? Zdanění práce, už jsme se o tom bavili, je velmi vysoké v České republice. A ten poměr sociální pojištění, obecné daně a ten vlastně ten převládající koláč, ze kterého jsou důchody financovány, příliš ještě je to závislé na sociálním pojištění. Takže my říkáme, pojďme cestou dofinancování celého toho systému z obecných daní, ale ne ad hoc, tak jak se to dělá doposud, ale pojďme do toho dostat systém. A pojďme i, a v tom si myslím, že je taky velký přínos, pojďme celý ten systém důchodový zpřehlednit. Protože dneska vám nedokáže nikdo říct, jak vysoký budete mít zhruba důchod. Myslím, že já už ani teď nevím, jak často se to měnilo, ale za těch posledních 30 let se celý ten systém tolikrát novelizoval, že vlastně člověk musí dát veškeré své podklady za celou svou pracovní dráhu a pak teprve vám Česká správa spočítá, jaký budete mít důchod. No, to znamená zesrozumitelnit, dostat do toho nějakou rovnováhu a najít dodatečný zdroj. A já si myslím, že tyhle tři věci dohromady už důchodová reforma jsou. A to je těch 5% vyšší daňová kvóta, řekněme, složená. Je to tak? Ne, ta se týkala obecně. Ta se týkala obecně toho, jak mít státní výdaje v nějaké balanci. To je asi všechno spolu, tak nějak, ne? Jo, ale to není jenom o důchodech, to je i o penězích do vzdělání, do infrastruktury a tak dále. Když jsme se bavili o tom, že ty důchody jsou podle vás velmi nízké, že z nich nejde vyžít, to znamená, že třeba byste i pro příští rok počítala s nějakou vyšší valorizací a ty další roky? Že teď se bavíme o tom příspěvku, který bude před Vánocemi, to je jedna věc, co příští rok? Tak my máme už shod na tom, že k 1. lednu bude zákonná valorizace. Ona je 804, teď čekáme na ty poslední čísla z těch posledních dnů. Bude mezi 840 a 850 korunami v průměru. Ale to číslo ničem nevypovídá, protože teď máme průměrný důchod 14 400, přičemž ale průměrný ženský důchod je 13 160.
To znamená ještě z jiné perspektivy, 1 000 000 důchodců, i když celý život pracovali, dělali všechno správně, odváděli, tak mají důchod po 14 000. 1 000 000. 1 000 000 lidí. Já tomu rozumím. Co s tím tedy? Potřebujeme změnu, potřebujeme reformu. To se znovu vracíme zpátky, ale ta reforma je až někdy a kdo ví kdy. Co do té doby? Já přesto budu furt, jak kol vrátek, říkat o té důchodové reformě. Já tomu rozumím, ale opravdu, vy sama zvažujete větší valorizaci, například. No pokud to nezměníme a nedostaneme do toho systém, tak nás čeká to, co se stalo v minulých letech, tak to každoroční vlastně ty diskuze kolik. Jo, kolik nad rámec, jestli ano nebo ne. Já jsem byla docela překvapená, když minulý týden mě nejvíce kritizovaly politické strany, které minulý rok při projednávání navyšování důchodů nad rámec zákonné valorizace, tak říkali, že to je málo. Takže minulý rok to bylo málo, letos je to moc. Rozumíte? Je to... Ta kritika je možná spíš tím směrem, že to je nesystémové. Že když pan Babiš říká, že to je kvůli tomu, že seniori byli vystresovaní, vy porovnáváte ty nákupní košíky, jim rostla inflace o 39%, jestli se nepletu, jiným rodinám o 3,4%, že tahleto vysvětlení prostě nesedí. Já si myslím, že ne. Že tady tohle ad hoc vyjednávání každý rok dává prostě prostor pro to, a lidi si, co bylo před rokem, už nepamatují, aby to, co navrhne vláda, tak opozice kritizovala. Když navrhneme moc, tak opozice říká, to je moc. Když navrhneme nějakou rozumnou cestu, tak opozice křičí, že to je málo. A 5 000 před Vánocemi je odhlasovaná, možná před volbami je rozumná cesta? Je to... A dostala jsem do toho minulý týden strašný kartáč, já nejvíc, ale já si to klidně, řekněme, vybojuju. Já si myslím, že se přidávalo úplně všem v posledních měsících. Měli jsme diskuzi o tom, že 500 denně je minimum, a když jsme šli na 500 měsíčně pro seniory, kteří rozumím, že neměli takový pokles příjmu, to je platný argument, rozumím, že neměli asi úplně nejvíce stresu, ale měli hodně stresu, ale pokud máme 500 000 000ový schodek a pomáhalo se úplně všem, zároveň máme apely na to, že nám pravděpodobně, že potřebujeme podpořit kupní sílu v ekonomice, tak já si myslím, že by se mělo pomoci i seniorům. Tomu rozumím. Na druhou stranu, nebylo by pak fér říct, přidáme prostě peníze seniorům, protože je potřebují, protože mají nedůstojné důchody, a ne hledat nějaké stresy a různé další věci? To já říkám upřímně. U mě jsou to kombinace všech tří faktorů. U mě to všem se přidávalo, všem se pomáhalo, jenom seniorům ne. Mají tam o 0,5% bodu vyšší inflaci kvůli spotřebnímu koši. Já tomuhle všemu rozumím, ale ty vaše první dva body se dají zjevně, aspoň podle vašich kritiků, velmi jednoduše vyvrátit. Protože všem se pomáhalo, ale seniorům ne, no ale pak je tam ten argument, no ale seniori měli zajištěné příjmy a neklesly jim. Že? A podobně. Na to se dá ale jednoduše říct, že seniori nebo pracující lidé mohou pracovat a mohou si něco našetřit a z toho pak čerpat. Nicméně, když jste v důchodu 25 let a jste stále v mínusu, tak si nemáte z čeho našetřit. Zvlášť při těch dnešních cenách. No ale to je ten třetí argument, ale ne ten první. Nicméně to už jsou asi jenom technika, ale když se bavíme o tom... Můžu ještě k tomu jednu větu. Ono je to opravdu... Víte co, odborníku se to lehce říká. Máme jenom inflaci pro seniory o 0,5% na vyšší. Ale oni prostě nemusí denně čelit tomu těm argumentům seniorů. A ty argumenty jsou velmi, velmi silné. Já jsem dělal všechno správně. Já jsem pracoval, vychovával děti a mám ve stáří 12 000. Jakoby je tohle spravedlivé? A já jsem tady od toho, abych politicky rozhodla. A já jsem se politicky rozhodla, i přes ten tlak, který mám, že do toho půjdu. A ty ekonomické faktory mohou být správné, ale my přece nemáme politický systém založený na pouze nějakých ukazatelích. Ten systém není spravedlivý. A až to bude někdo muset každý den vysvětlovat lidem, kteří skutečně dělali všechno správně a mají před sebou roky a roky velmi omezeného rozpočtu, tak bych chtěla vidět, jak dlouho by to vydrželi nenavrhnout mimořádnou valorizaci. Systém není spravedlivý, ale pak se je asi možné vrátit se k tomu, proč není spravedlivý, když tu 30 let po sametové revoluci vaše strana mimo jiné byla nějakou dobu u vlády, ale to bychom se trošku točili v kruhu. Já se vrátím k té koronavirové epidemii, pandemii a tak podobně.
ta čísla nakažených, zdá se, v poslední době, poslední dny, znovu poměrně rychle rostou. Jak se na tohle to díváte? S velkou opatrností. Já se strašně ještě narychuji, já bych chtěla říct o těm důchodům, možná na konci, když mi dáte prostor. S velkou opatrností a mě trošku, mám strach z toho, že jdeme, že jakoby velmi měníme ty pozice. Ode zdi ke zdi. To je vám ostatně vyčítáno, ne přímo vám, ale vaší vládě, že to je chvíli žádné roušky nikde, můžeme skoro všechno, pak najednou prostě přicházejí poměrně pro někoho, ne možná tolik v souvislosti se zahraničím, poměrně přísná opatření. Vám to nevadí? Nebo byste o tom nehlasovala na vládě? Rozhoduje ministerstvo zdravotnictví. My jsme to diskutovali jednou před dvěma týdny na té covidové radě vlády. Já omlouvám se, ten dlouhý bezpečnostní nebo zdravotní rizika nebo něco takového. Nicméně ta dohoda byla, že budou rozhodovat epidemiologové na základě dat. Já pevně doufám a snažím se tak i konat jako ministrině práce a sociálních věcí, že ti odborníci, kteří zhruba tuší, co se v tuto chvíli děje, tak aby měli skutečně co největší prostor, aby mohli rozhodovat. A děje se to? Mají ten prostor? Rozhoduje se na základě epidemiologů nebo se rozhoduje politicky, jako vy třeba s těmi důchody? Rozhoduje se spíš tímhle směrem? Já si myslím, že v tuhle chvíli jsme zase zpátky na té koleji, kdy se rozhoduje epidemiologicky. V tuhle chvíli? V tuhle chvíli. Ne, ano. Tolik třeba před těma dvěma týdny, po té radě, když se tam tehdy tak trochu šavlovalo s těmi rouškami. To víme všichni, takže v tuhle chvíli jsme zpátky na té správné koleji. Vy teď mluvíte o tom, že by mělo být něco jako krizové ošetřovné, větší pomoc pro rodiče, kteří budou muset být doma kvůli tomu, že jejich děti nebudou moc do školy a podobně. Jak by tohle podle vás mělo vypadat? Jak by to mělo být vysoké a podobně? Mělo by to být, když začnu úplně od začátku. Myslím si, já bych chtěla uplatnit úplně stejný postup jako na jaře. To znamená, protože očekáváme, že budou jenom lokální ohniska a že se bude jednat o krátkodobé situace, tak navrhneme 60% předchozího příjmu. To znamená ta samá situace jako standardní ošetřovné nebo ta samá situace jako na jaře. Ale po celou dobu trvání buď distanční výuky nebo hygienou nařízené karantény. To znamená, že to nebude ohraničené časově. Časově. Ale bude to jasně dané. Pokud bude probíhat distanční výuka, takže po celou dobu ošetřovné, anebo nařízená karanténa. Další věc je, co chceme zanechat z toho jara, tak je do 13 let, protože distanční výuka musí trvat i pro děti do 13 let. A pak budeme sledovat to, jak se bude vyvíjet celý podzim a případně, přesně tak, jak jsme to udělali na jaře, můžeme pak různě na základě dat rozhodovat o těch částkách. Ale v tuto chvíli pro karanténu, pro distanční výuku 60% do 13 let. Je šance, že tohle projde dostatečně rychle? Že to bude dostatečně rychle efektivní pro ty, kteří to budou potřebovat? Protože 1. září je zítra a už některé školy se neotevřou a kdo ví, jak to bude za 14 dní, za 3 týdny? Budu se asi vymlouvat a dám ruce pryč. Já to říkám od července, že něco takového potřebujeme, ale neuspěla jsem s tím na vládě, takže pevně doufám, že teď uspěju. A pak by to muselo být v nějakém zrychleném legislativním řízení a podobně, aby to prošlo dost rychle. Tomu věříte, že se to povede? Pokud bude politická vůle, tak ano. Nepodcenila vláda celou tu situaci, ve které teď jsme? Říkáte, vy jste to říkala v červenci a podobně, jiní říkali, mělo se testovat a tak podobně, mělo být víc hygieniků. Teď paní Rážová říká, že není dostatek hygieniků, že se nezvládá trasovat, možná, pokud se to bude zhoršovat. Za vládu nemohu mluvit. Já si myslím, že tam je problém, že většina členů vlády nemá malé děti. Jinak by tam byla větší senzibilita k tomuto kroku a k tomuto opatření. Ale ministerstvo práce nic nepodcenilo. Je to připravené a stále se to dá stihnout. To jste chtěla říct k těm důchodům ještě. Já si myslím, že to má být skutečně hluboká diskuze o základní filozofii státu. Co chceme, jaký chceme stát, pak se podívat, jestli na to máme peníze a pokud nemáme, pak se můžeme podívat, jestli lze ty peníze ušetřit někde jinde. A pokud zjistíme, že ne, tak se máme podívat na příjmy státního rozpočtu. To znamená, nikdo nepodceňuje tu otázku, kde na to vzít, ale nesmí jako celé té diskuzi dominovat jenom ta neoliberální diskuze, to znamená, kde na to vzít. Musí to jít ruku v ruce. Tak uvidíme, jestli s tou myšlenkou budete úspěšná. Děkuji moc za rozhovor. Já také děkuji. Naschledanou.